Mimik, OK. To je naše, chat, to je naše, absolutně bez problémů, toho se zvládneme. Ahoj, Richie. Já jsem po třetí, ta samá role. Po třetí jsem ta samá role. Tak co? Tam mě jsi nezabil přidal kluci. Mimochodem, kámo, je prostě půl jedenáctý večer a ten traffic, kámo, jak všichni chodí se psem a to je úlet. A ještě musíš držet svý obsah, protože, kámo, Dustík váží píčo, já nevím, třeba 2,5 kg, ne? Úplně malinkatý pejsek. A proti nám jde bulldog a on. Já, Dustík nemá vodítko, já ani nevím, kde ho má, kámo. Já jsem u Dustíka neměl vodítko třeba rok už. Kámo, a Dustík, já vlastně měl, kámo, když jsem byl za Christiankem a šel jsem je představit, tak Dustík vlastně měl vodítko, ale nevím, kam jsem ho dal vůbec. Kámo, Dustík má 2,5 kg, píčo, proti nám jde bulldog a Dustík a běží na ní, kámo, a jde trhat, vole. A já musím běžet za ním, že jo. To je vždycky úlet jako kot. Kámo, čet, vy jste úplně neaktivní, při husách si můžeme i povídat, čet, je klidně. Víte o tom? A hlavně nevím, jestli to víte, čet, ale při husách... Tady není žádný task. Ale při husách to, jako... Já jsem komunikativní, a můžete jí poslat donaty. Amigo. Ahoj, Máro. Dobrý den. Já si kratonuje, ona kratonuje. Tam bude poslouchat, jak Michal Kraton? Jo. Kraton crazy. Nemám na to čas si vůbec. Počkej, Elysium šel za Zafranem. Já jsem je viděl jít dolů. Ale. Za Zafranem. Přímo, já jsem odcházel od faktorky. Jakoby ze zhora a šel jsem k policejní stanici a viděl jsem Azafrana a Elysiuma, jak šli dolů. Jako kdyby černej neobvinoval černého, tím mám v ruku, ale toho se mi nějak nezdá. Tak co Azafran? Zirka byl fakt potom u nás v policejní stanici. Já jsem byl celou dobu v policejní stanici. Co pan Azafran, děláte silence video? To je pravda, on tam byl se mnou, to si pamatuju. Já, Jirka, Cookie, Richie, Duffy, nebo jako my jsme koukali na Duffy jak Michal Kraton, vole, a ještě tam byl někdo s náma. Děkuji, já jsem tam byl taky. Ještě Richie, prděl, já, Mara. Tak jo. Takže to musel být Aydam, Azafran, Paja nebo Nikoleta. My jsme Azafran a viděli nás tam potkal, takže to nám to dosáhlo. Mějte jasný, Azafran. Azafran ven. Dobrý, Azafran. Papa. Tam hraje ten Shaking Simulator, ty kokos. On hraje mu tlýho, když mu svítil žlutě, vole, ten. Ne, to je Duffy, Shaking. Ne. Duffy si míchá kratom, vole. A Zafran, bejško jako kot. Já jsem byl mutlej. Že tak čemu je kratom? Za vrahy nesmíká. To chytl takhle, vy letíte jak bleskové po mé ven. To je ještě větší ven. Ne, každý má vole na tom. Předním kole a píči vrah zase. Šňupe? Hovna jako pes. Legálná droga. A co to dělá kratom? Kamo, nejsou takový ty tři druhy, jak jeden je, co se uvolníš, jeden co ti nahypuje a ještě jeden, nejsou tři druhy kratomu takový? Já jsem asi měl kratom, to nasypeš do vody a kopneš to. Co jsem grcal jak pes, já jsem si nasypal třeba, kamo, já nevím, třeba 50 gramů do piva a já jsem se ho grcal jak pes, mě se to zalepilo kámo nahoře, na patru. A já jsem grcal jak pes, kámo. Že ty jenom máš půl litr piva takovej, asi tolik kratomu jsem tam měl. A Michal, pak jsem to kopl. Já jsem se malem brusil, píčo. To se nedá polikat vůbec. A kámo, úplně full shock jsem byl. Celstý, píčo. Zabiju tě. Zabij mě. Kámo, jo, můžeš. Ne, on je tady ten, Aydam. Dobrý. Kámo. Hlavně, první jsem se to dogrcal, za druhý jsem vypl tu druhou půlku, jsem se nedogrcal. A kámo, já jsem byl úplně... Je tam někdo? Cus? Aha! Aha. Pigeon, že? Jeee, pořádku, děkuju chlapi. Zase Aydam, kámo. Děkaj dám. Jako, kámo, co jsem měl dělat, když Azafran je dement, kámo, jako, řekni mi to. A hlavně, kámo, já třeba, jako, ty píčo, kámo, jaký koukotiny jsem dělal, když jsem byl svojkrát tom, vole. Jsem nebyl vůbec já ochu, jak jsem to měl hodně v sobě, nebo nevím, píčo. Ty vole. Jako. Dobrý den. Ale vykládám komčetu moje zkušenosti s kratomem, víš? A tak mi řekni taky. Nasypal jsem se do piva, dogrcal jsem se z toho, pak jsem dopil zbytek, vole, a dělal jsem vylomení nějak pič, a jsem se vykoupil se s nějakou ranou borkou, vole, to bylo hle, jako večer. Dáme to a dáme někdy spolu kratom? Že bydlíš úplně v píči daleko. Já přijedu. To neříkej na streamu takhle. Prdele. Já jsem to myslela přes Discord. Jo, přes Discord. Jdeme. Chat. Uklidněte se. No tak to nevím. To právě řekne žena a pak vole jí nejde, že jo. Ještě jako smůl a ještě jsem nebyla. Ticho, soudí síni! Ticho.
Odklepal jsem to, ne? Obu a řekni, co se jí přiznej sehnat. To mě prdel. Aha, aha. Co to je za bečka? Self report. Double kill úplně dole na tom molu. Anebo. Jenom bych chtěl říct, že to není self report podle mě, jo? Protože jako Jirku a Mrožíka se nevidělo a my jsou takový opice, že jsou schopni jeden být šerif a druhý druhého zabít a umří oba. Je to tak. Pravda, to je na druhou stranu pravda. Kámo, to je v piči, když jsou dva mrtví a dohromady nemají ani trojciferný IQ, kámo. Skip, prostě. Skip. Přijatelné ztráty, nezájem. Tak Mrožíka přitom ještě RP, takže to je jedno. Přijatelné ztráty. Je to tak. Nejde jí. Kojtus? Tak dík. Ty pičo, Zafi, jsme kamarádi dlouho, chat. Přemýšlej, jak dlouho jsme Zafi kamarádi, vole. Kamo, nestryč pero do dlouhodobý kamarádky, vole. Chápeš? Tak hned, děláš taky věce. Ona do tvé može. U Dafy je dobrý, že si můžeme kouřit pera navzájem, že jo? To je jako velká výhoda, chat. Kamo, reálně myslíte, že třeba kluk dokáže klukovi vyhonit líp pero než holka klukové? Jo, tady to tlačítko. Teď nevím, kdo to bylo. Byla, koho jsem reportnul. Paja zabila Didi a já jsem šerif, tak jsem ustřelil hlavu. Decit. A jestli jako umřu, teď neumřu. No jak koukte, bych se byl možná jistý, že jsi šerif. Počkáme chvilinku. On ještě nemůže. Jaha. Nemůže za chvilinku. Dopíče. Nejsem šerif, jsem medium. Je těžká. Jak může být medium, když já jsem vigilant? Je těžká. Já jsem z vás zmatená, chlapi. Hele, fakt, byla to Paja, Paja zabila Didi a já jsem ustřelil Paja. To mohla být Paja, když jsem vrah a nemá červený jméno. Ha, neskej. Páro! Co je Dafy? Zastřelím jako další humory. Potřebuji se s tebou někde potkat. Jestli mi budeš ukazovat zase pindoura, tak nechci. Já bych chtěl ten doprovod, by to šlo, bych chtěl ten doprovod. Asi byl šerif podle mě. Byl, no. Ale moje úplně první predikce, když jsem to napojil, byla, že jeden z vrahů bude Aidam nebo Kuky. Zatím to vypadá, že jeden z nich by to být mohl. Co kluci? Červení. Dobrý, tak já si lehnu. Což je? To bych spíš Kuky, ale ty pojem. Na face v hospodě. Já. To tak, jdu. Už jdou chlastat. Barmane, ale mi tam ještě jedno. A ještě jedno si dám, poslední si dám. Kamo, kdybych přijel do Olmu, můžu tebe přespat? No. Yes. Hej Dafy, zařídil jsem si v Olmu si přespání. Fakt? Jasně, Untra. Tak jo, tak dobrý, tak let's go. Ale pan Kali do Olmouce, do Belmondu. Půjdem, chlapi. Kamo, ty řekne... Kamo, ty řekne, že půjdem Kali do Belmondu, ale tam Dafy píšo třikrát týdně, vole. Takže, dámy a pánové, našel jsem Nikču na Town Square. Dámy a pánové, rád bych tady oznámil, že já, Mára, Dafy to nejsme a zbývají tady dva červené rajčata prostě. Já jsem vás šmiroval. Jo, no, to je pravda, Kuky tam byl. Aha. Takže Černok self report, nebo to je ten Aidam zase? Já jsem v barbershopu. No já jsem starý by byl zase vrát, nemáš vlastně, co tam dělal. Já byl jakoby teďka v Harfu a čistil jsem tam loď, jo. Já se s ním bavila o tom, že bychom měli udržovat příměří, aby to nebylo, chápete? Takže proto mě možná nezabil. Takže by to bylo rasistický, když je to jako jeden z vás, asi bych nenatahoval hru zbytečně a šel to jako voutit. A ouši, tak už bych to asi nešel voutit for fun. Jak to mohl vědět? Kuky, Dafy, dám risk, pade na pade. Cože? Může být Asafran. Dáme risk pade na pade, nebo... Může to být Asafran, já jsem třeba... Já bych dala tmavýho. Tam byl s váma. Rasisti, skurvený. Já jako mám svůj typ, no. Tady černouška. Já, že? Bude to Aidame, jsme píči. Rasisti, ty vole. To nevá. Já jsem to řekl, ježi, já jsem reinternovaná opice. Tak, když skape jeden, tak... My to můžeme furt vyvoutit. To podle mě byl on, to poznám úplně. Podle jeho, vole... Na vás píčej, kokoti. Takže byl. GG, no. Zase, kámo, bez jakýchkoliv důkazů ho prostě vyvoutí, kámo, rovnou veru. Jo, ale... Jak? Podle žádných důkazů. Podle mého instinktu, kámo. Prostě to je lepší jak důkaz, pičo. Tvůj instinkt, prosím tě, ty. A ještě tam se připravit na sobě. Hej, Azafran, ty se dál strašné hovno všiml si, ty seš každou hru v píči za to vrát. Píčo, já jsem kačena. Nevěřím ti, do prdele. Dobrý den. Dobrý den. Husa, vole. Kamo, nevěřím, mají domovy. No? To je tvoje lobby tady to? Untravo. Kamo, já jsem třikrát po sobě gůl, se to někdo do píči.
Já jsem teďkom taky gus. Já taky. Nejdou tři. Tady někdo lže. Hej, jdem holubovat. Můžu taky dělat. Lov, klov. No? Co? Máro, řekneš mi, jak vypadá Untero? Prosím. Jsem na streamu Twitch TV lomeno Untero. Doslova streamuje zvedku, vole. To já ne. Fakt? Chlapci, tak mi to pošlete do PMka někdo, Máro. Twitch TV lomeno Untero, dvě re, vole. Dobře, jdu na to, chlapi, hlídejte mě. Taky mladý kostík. Tady máte, vole, Untera, vole. Nikoleta přede mnou zajebala Antera, přímo před mnou. Počkej, můžu pauzu? Untero, si nechci vybrat hezky teďko na webce chvilu. Kde jsem chci nebo něco počít? Ježiš, to je bobánek! Bobánek, ty kouko! Taky beru. Normálně žijím baby face. Kolik bys mu typla? Kolik bys mu typla? 15. 17. Hej, David, ty byla bys na Untera, že je to podpraporčík policie České republiky? Cože je? Podpraporčík policie České republiky. Mám spáchat nějaký zločin, nebo jak? No, na něj můžeš. Ale počkej, on by potom mohl provysílat svou prohlídku, to jako nevím, no? No právě. To trvá všichni otvory, vole. No přesně, vole. Ne, to jsme chtěli vykrást my, vole. Kamo, řekněte mi, jak Untero reaguje na streamu na to, vole. Prosím, řekněte mi, jak Untero reaguje na streamu, vole. Kamo, Untero, jestli ti domluvím tak vole, píčo, tak si mě tak vole, já to prostě to nevím, on je reálně přede mnou zajebala, jakoby, Antera prostě. Prostě jak mě vyvoutili, fakt, jako. Čat, jdu asi. Tak já nevím, co víc chci. Že jsi koko. Jo. To nevysedlíš. Dobrý den, pane. Proč má nerva, píčus? Čau. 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 Proč o mě Untero říká, že jsem píčus, když mu domlouvám šok, vole? No ale ne. Není třeba 15. Aha. Co jsi říkal? Dobrý, je to Nikoleta, bohužel zamrdala Páju přímo před náma. Řekla promiň. Musela zamrdat Nikolou, bohužel. A to proč nemluví? Protože dělá hraje mutlou. Hraje mutlou. Hra je důležitou. Vykopněte ji hnedka. Šel na zigorači? Musíš počítat. Za chvilku. Vím, vole. A Richie, já se spí, dobrý. Musel tým kill? Ná, ne, nevím. Niky? Nikoleta spí. Taky můžu se dát. Já nedostupnou na. Jo, sorry. Mama. Jo, sorry. Smála. Dostala máma raid, no. Podle mě jo. Jo, dostala. To potvrdila. Posral jsem to. Posral jsem to Untrovi, kámo. Posral jsem to Untrovi. Posral jsem to chat. Našel jsem... Povídej. Co si budete držet, píču chat? Posral jsem to. Co to je, u toho starosty tam nahoře. Já jsem vycházel z toho, z Brauzu. Tam běžel kdo tam běžel. Já jsem byl zavřený. Břekuřák, no. Počkej, u jakého majora, já jsem byl s tím, s Elisem zavřený. Kdo si nemrzal v Maramo, že? Hej, píču chat, hej, vysedme, nenasytní panicové. A za fulet. Hlídáme dasy v... Včera jsem panic a panic jsem si už za do 40, já jsem taky nesprávný nerd, kapeš. Jak vypadá, vole. Já jsem se rozhodl, že budu panic, kámo, do konce mýho života. Jo. Do it. Vyhodíme kuky, jo? Vyhoďte. Tak jo. Ve prdel. Koho voutíme, Kukyho? Kukyho? Jo. A máš syna? Co se stalo? Já to jenom. Co je, Kuky? Ahoj, Kuky. Kamu, ale to, že je Christianek, mi znamená, že nejsem panic, ne? Teď to logicky přece nedává smysl. A pořád můžu být panic, že jo? Kamu, můžeš být kluk a můžeš být panic a mít dítě, vole. To se nevylučuje přece. Pan Marovich má na boženství, dneska jsem tady viděl svatý panic. Však kamu, čet, já nevím, o čem mluvíte furt, vole. Já mluvím jen pravdu a čistou pravdu. Nikdy bych vám nelhal, čet. Jsem panic. Čete, jsem panic. V životě jsem neměl pohlavní vztyk. Styk. To píči. Je to ryčí, je to ryčí.
Počkej, nekalo, ty tam ujebeš, jako, já tam běžu a ty se mi podíváš, že do píč. Já ti řeknu, proč jsem ho ujebal, Já jsem ho ujebal, protože on chtěl dát kachnaček na Duffy a já, že to je jediná osoba, která by mě potom už mohla zabít. Kamu? Ale já nejsem vrah. No tak když on chtěl dávat kachnaček, no, tak je to šerif, vole. Seš ten, vole. No on ne, on není šerif. Ale počkej, když nejseš vrah a to, tak seš ten, ne, píčo. Falcon. No já jsem šerif. Falcon. Není šerif ani kokot, není šerif ani kokot. Není ani kokot. Já nevím, co. Co mám dělat? Hrát, vole. Dalej pozor, nesleduj intromu webku furt do píči. Já jsem teď psala tobě. Asi tak. Ona jí má puštěnou na televizi, vole. Oh. Držte hubu, kámo, nemůžete mě tak propálit. Na pucínu. Jo, to Mexiku. Nemluv. Neplatí. 4K Untero, ty vole. Nicméně já vás ještím. To bylo utrán, Nikola. Mrdám to.